Ukázkami moderní techniky v akci a barevnou hudební fontánou zakončili hasiči minulou sobotu v noci na Lodním náměstí u Labe svůj celonárodní sraz v Litoměřicích, pátý hasičských slavností pořádaných sdružení pro obnovu a zachování historických hasičských tradic se zúčastnilo kolem 1500 členů ze 200 sborů z celé republiky a také hosté ze zahraničí. Dobrovolní i profesionální hasiči přivezli už ve čtvrtek do Litoměřic přes 200 unikátních exponátů, počínaje ručními a koňskými zápřahovými stříkačkami, přes hasičské auto a motové terány až třeba po supermoderní speciální pásová vozidla, která jsou nasazována například při chemických haváriích, v situacích, kdy hrozí exploze a podobně. Mnohé z těchto technických prostředků viděli lidé v pátek na výstavišti zahrady Čech a v sobotu dopoledne při slavnostním nástupu a pochodu jednotek městem. Této velkolepé přehlídky se vedle generality hasičstva zúčastnili mimo jiné ministr vnitra Martin Pecina a arcibiskup pražský a primas český Dominik Duka, který hasičům požehnal. Spolu se starostou města Ladislavem Chlupáčem a starostou sdružení Karlem Richterem pak společně dekorovali standardy několika vyznamenaných hasičských sborů. Jsem tady viděl techniku z roku 1920 a sbory dobrovolných hasičů založené před minulém století. Tuším, že nejstarší byl někde kolem roku 1830, tak je to samozřejmě věc, kterou dodržovali nejenom naši otcové, dědové, ale i jejich pradědové a je určitě dobře, že se v tom pokračuje a já budu tyto takovéto slavnosti a takovéto akce, takovouto podporu tradicí podporovat, jak budu moci. Já bych popřál to, aby se tradice dodržovaly, nebo pozorujeme v poslední době pokles množství dobrovolných hasičů. Obáváme se, že to budeme muset pokrýt zvyšováním počtu profesionálů. A já bych byl hrozně rád a popřál bych dobrovolnému hasičskému sboru České republiky, aby se tradice udržovaly a aby jich bylo víc a víc a ne míň a míň. V Česku jsou desítky tisíc dobrovolných hasičů. Hasí požáry, pomáhají při povodních, plní i společenskou roli. Rozsahem jsou největší zájmovou organizací u nás, která čítá přes 340 tisíc členů, uvedl v Litoměřicích za sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska Josef Nitra.